bychom to dobít. Tak, třetí flotila, semhle, šup. A když budu muset, dojdu si pro její hlavní planetu. Tak. Enemy planet secured. Tak, planeta zajištěna, výborně. Výborně, výborně, takže to máme každý po jedné planetě. Zajištěný 41 war score. Tak, výborně. Tak. Zničíme jim teda tohle, pak jim zničíme tamhleto. A pojďme se pobavit o tom, jestli nechceme mír. Dvě planety už do, jako zkousne, že ano, jako byl by fajn toto, ale ještě potřebujeme trochu. Někde probíhají dohody o migraci. Migranti jsou všude. Tak a ty zatím se útoč na tady na to. Tak, trošku mě znepokojuje, že nevím, jak to bude vypadat u jejich hlavní planety, ale zase na druhou stranu si říkám, že to nemůže být tak katastrofický, abych se z toho zvencnul. Tady dám tu habitabilitu, zvedat je v podstatě něco, co opravdu chcete, protože se to hodí u všeho a u všech planet. Tak, a já teda vezmu moji hlavní flotilu. Nejradši bych jí dal jako opravit, jo, ale zase si říkám, co tady asi tak můžou mít, protože už by měl být patetik, přesně tak, fleet power. Ale zase tam můžou mít tu nejlepší, tu, no nic. Hele, je to válka, válčíme jednou za uherský rok. Tak by bylo fajn si to pořádně užít. Ne, ne? No ne, tak. A potřebujeme to válečný skóre, abychom ty tři planety, vlastně tyhle tři osvobodili. To znamená, že tyhle tři budou mít svoje impérium, tyhle tři budou mít svoje impérium. A pak je budeme moct hezky jednu po druhý dobít. A to vůbec nemluvím o těchto těch borcích, který se zatím našemu válečnému štváčství úplně vyhnuli. A oni tady nemají nějak extra dobrý tu defensive station, takže to je celkem v pohodě. Horší je to s tím přístavem, který tady mají docela na úrovni. Ale jak jsme už zvyklí, tak, tak to půjde teda hodně rychle. Dohlu. Tak super. Začneme s bombardováním. Zase mi umřel další vůdce, další guvernér. Aurory tentokrát. Tak, co tady vyrábíme? Tady vyrábíme převážně minerály, takže cokoliv, co by se nám líbilo, by bylo, ale tohle můžeme zvednout, takže zvednou ty bonusy. Takže tady minerály, cokoliv s přírůstkem minerálu by se nám hodilo. Ne, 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 co je toto? Building cost, construction time, co nám taky moc nehodí. Takže bych tam dal tu jídlo. Aspoň jako, tak budíš, no. Budete dělat o 10% víc jídla. Budete třeba šťastnější, třeba. Tak. Výborně. Tak jak to vypadá tady? Tady to vypadá tak, že bombardujeme, takže odsud můžeme embark armies. Přesunout je sem. Šups. Už bombardujem? Ještě ne. Tak, ale už na tom pracujeme. Tyjo, mám minerálu jako hroch, tyjo. Měl bych s nima začít něco dělat. Asi je začnu jíst. Tak. Tady jim chybí tenhle ten, no. V sektoru Jacku, což je blbý. Ještě 1% potřebujeme. Na to, aby byly všechny naše váleční požadavky schválený. A když je osvobodíme, můžeme jim hned vyhlásit válku a vazalizovat je? To se asi hned dozvíme.
protože když z nich uděláme svý vazaly, tak bude naše impérium stále růst a růst a růst. I když to nebude naše území, bude to území, který budeme de facto nepřímo spravovat. Budeme jak ti pánové, kteří si hlídají své území a budeme strašně super a tak dále, a tak dále, a tak dále. Zdá se, že přesila na planetě je dost značná. Ano. Nemůžu říct, že není. Co je blíž, pekárna nebo kamíno? Řekněme, že kamíno. Teda, že pekárna. Tak. Šup se. Furt jsme na 55%. Že bychom to riskli. Výsadek. A já se bojím, že to nedáme, protože těch vojáků tam je pořád jako docela dost jejich. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, no minimálně jedenáct, což je teda víc, než bych si přál. Takže počkáme na armádu od toho, nebo pokud naši kolegové se rozhodnou, že by byli tak hodní a rozhodli se nám připojit se k nám s nějakou svojí vlastní silou, tak by to bylo od nich taky velmi přátelské. Tak. Ještě bychom samozřejmě, tady máme dvě lodi, které se flákají. Hele, už letí transporty, takže předpokládám, že to zní jako ano. Pomůžeme vám s tímhletím. Ale já si armády pošlu jako první, do první linie, protože jsem úplný hajzlík a nesnáším svoje vojáky. A hlavně chci, aby ty... Jsem takovej ješitný, že chci, aby to váleční skóre bylo připsaný mně a ne jemu. To jsem prostě já, takovej zlobivák, zlej na svý vojáky. Nechám je umírat a padat na držku jenom kvůli tomu, abych já si připsal nějaký body. Tak, vidíme, že pozemní bitva skončila, my máme war score 64%, což znamená, že čistě teoreticky už bychom měli být schopný všechno. Vy to. Všechno získat. Tak. Hegemony of Illis. A můžeme vás... No, nechcete. Nechcete být našimi těmi, ale můžeme vám vyhlásit válku? Nemůžeme. Až za... Jo. My teď ručíme za jejich nezávislost. Když Revoke Guarantee... OK. Tak teď předpokládám, že tam je desetiletá, samozřejmě, desetiletá... desetiletý příměří. Ale kdybych chtěl... Jasně. Tak s těmahle vám vlastně taky, protože to jsou vlastně nástupnický stát po tom velkém impériu, takže za 10 let si musíme vzpomenout na to, že musíme zpátky do boje. Tak, mezitím se určitě všichni to strašlivým způsobem s kamarádi a já budu moci vyhlásit válku všem naraz. A já si budu moct konečně i vylepšit ty lodě, tu technologii, kterou jsem tady získal, takže fajn. Hele, powerplant trojky, výborně. To je něco, co potřebujeme taky. Dva měsíce do raket, super. Tak to má být, takhle se mi to líbí. Takhle, když to frčí, tak to je super. No. No. Děkuji, ale ne. Stejně vás za chvíli v cucnem, takže jako ono by to bylo celkem úplně zbytečný dělat. Tak. Integrate subject. Už bych mohl ho integrovat do svého impéria. Vzhledem k tomu, že jsou loajální, tak je to fajn. A já nevidím důvod, proč to asi neudělat. Přece je to takový malý impérium. Získáme z toho něco určitě pěknýho. Ne, ještě to necháme chvilku běžet.
ať se na nás zvednou co nejvíc názor, protože čím lepší na nás budou mít názor, tím asi je menší pravděpodobnost, že se tady začne dělat tahle ta kravina s tímhletím. S tím, že by se začali bouřit nebo něco podobného. Tak, vy jste ekvivalentní, super. Forum Federation. Jo, potřebujeme 4 členy ještě, abychom mohli vytvořit federaci. Aha. Jasně. Jejich vlastní pánové by řekli ne, aby vstoupili do toho. To je teda systém. Tak, naše flotila se oficiálně někde ztratila v akci. Lost Missing in Action. Což je sranda. Co je tohle? Proč je to červený, jako kdyby to byla naše bitevní zóna? To jsou věci mrkev v zimě. Každopádně bychom měli začít utrácet zase za něco, že jo? Tak, super. Máme tady Quantum Missiles, takže... Co tu máme dál? Mining? To nepotřebujeme zatím. Army Damage. Plus 5%. Plus 5 minerálů. Berem. Proč to nebrat? Tak. A jdeme teda pekárnu po pekárně, planetu po planetě a jdeme budovat. Proč tohle nemůže ještě upgradeovat? Potřebujeme 100 vlivu. Až budeme mít 100 vlivu, budeme moci upgradeovat na planetární capital a poté budeme moci upgradenout ještě víc na imperiální hlavní město, což bude úplně awesome. Tak, Aurora. Co tady můžeme upgradeovat? Tebe. Šup, Power Hub 2. Nice. Tím se nám zvýší i naše kapacita, kolik toho můžeme vzít nebo narvat sem. Což je fajn, alespoň si to myslím. Je to příjemný. Co kdyby se tady stavěla teda mining network? Protože jídlo, pokud se nepletu, tak by tady mělo být úplně v pohodě. No, úplně v pohodě. Solárie. Dobrý den, solariáni. Jak se tu máte, solariáni? Máte se dobře, solariáni? Máte. Tady potřebuji taky upgradeovat na hlavní město planety a posléze na hlavní město tohle. Tady můžu upgradenout mining network. Dobře. To by bylo. A co kamíno? Oceánský svět. Jak se tu máme? Zdá se, že se tu máme velmi dobře. Akorát hladověj. Hladověj, jo. Jo, hladověj a dost těžce hladověj. A proč mi to napsalo až teď, že hladověj, to nechápu. Tady máme co? O, Frontier Clinic, tam je k ničemu. Takže to vyřešíme tím, že clearneme tenhle ten. A tu chvilku toho nešťastnovství a hladomoru hold budou se chvilku vydržet. Těch pár měsíců. A pak se uvidí. Líbí se mi, jak jsme zatím přerostli tady ty. A docela slušně jsme je přerostli. Co vy? Vy jste furt ekvivalentní? Jo. Jo, s váma teda žádnou rivalitu ukončovat nebudu. Nejsem blázen. Tady je to samej hnusáček. Jo, a vlastně jo, těmhletím dvěma, nebo tyhle ty dva, dostanou první váleční zkušenosti, protože poletěj sem. A mohli bychom začít někde, třeba, co je nejblíž, a třeba tady. Bychom mohli na kamínu začít stavět a colony ship. Research complete. Třeba tuhle. Další research, fajn. A teď, co dál? Můžeme terraformovat, což by bylo sice fajn, ale nevím, čemu by mi to bylo. I když, někdy jsem to v životě neskoušel, ale tak můžu to někdy vyzkoušet, že jo? Někdy se to zkusit musí. Ale tak proč ne, pokusíme se terraformovat teda nějakou planetku. Proč ne? Co horšího se může stát, než že do toho narveme fůru peněz, fůru energie a bude to úplně k ničemu. Tak, moje dvě lodě jsou v pohodě. Ty se zatím na peci můžeš opravit,
Děkuji. Děkuji ti velmi pěkně. Ta-ra-da-da-da-da-da-da. Tak rozděl a panuj, tyjo, tady se mi povedlo. Takový pěkný tenhle ten. Research complete. Se těšíte, viď, až vám zase nakupu zadek, ale tentokrát budete se hezky modlit, abych na vás byl kámoš, tyjo. Jo, můžeme postavit robota. A nebo si můžeme tady postavit Fortress. Jo, půjdeme do Fortress, pojmenujeme jí Burger a postavíme na mých hranicích se všema impériama a budeme se strašně chrochtat, si budeme strašně blahem, že prostě dokážeme tak naničit. Nicméně to mi připomíná, že bychom se měli vrátit k upgradeu našich lodí. Quantum Missiles, šups. Autocomplete, výborně. Aha, bageta, save, yes. Tak, houska. Houstičko. Tyjo, tobě jsem nedal nejlepší, ty. To jsem ale ošklivák, tyjo. To jsem ošklivák. Torpeda máme furt jenom jedničky, což je škoda. Na to musíme ještě zapracovat. A pak tady máme X-ray. Boom, boom, super. Autocomplete. Aha, ZPMka jsou prostě boží, no. ZPMka jsou boží. Tak, co tu máme dál? Dalamánek. Tady vyměníme teda jenom rakety, co tady máme jedny. A můžeme dát autocomplete. Vytrastry, výborně, safe, yes. Mohl bych mezi tím nechat běžet čas, aby se nám to doba, než budeme moci zautočit na naše budoucí kamarády, trošku zkracovala. Tak, tady si dáme teda Quantum Missiles, bum bum. To tady máme jednu medium, tohleto, fajn, autocomplete ship, safe, yes. Výborně, construction ship, autocomplete, safe, yes. Colony ship, autocomplete, safe, yes. Science ship, autocomplete, safe, yes. A transport ship, autocomplete, safe, yes. Výborně. Tak, teď se upgradeovat. A pak tam hned i přistaneš. Ty se taky upgradeovat a taky tam hned přistaneš, ku podivu. A hostile fleet present, jasně, konečně tam naše flotila doletěla a třetí flotila se může jít potom hned i upgradeovat. Super. Šlo na to trochu našich financí, ale přesně kvůli tomu jsme je tam posílali. A vy si, chlapci, užívejte na střelnici, protože určitě to bude stát za to, až to tady vyčistíme. Tak, a naše kolonie se tvoří na Auroře, už je skoro hotová. Tak, super. Ne, na kamínu se tvoří, jasně, na kamínu, na Auroře se tvoří. A, nějaký další ufouně někde kolem kroužej. Někdy kolem nás. Tyjo, tady je další batárium. A naším rozšířením sem se dostaneme do sféry vlivu i tohohle impéria a pojďme se na něj podívat. Nemá žádný kamarády. Tak mu uděláme rivalitu. Proč ne? Je vůči nám teda nepřátelský, ekvivalentní v síle. Akorát v technologii je před náma. Uvidíme. Za pár měsíců, jak to půjde. Překvapuje mě teda, když je tak vyspělej. Situation log updated. Že nemá žádného vazala, nemá nic takového. To je prostě velmi zvláštní podle mě. Ale co? Asi je nespolečenský. Něco jako Blorgoni, nebo Blorgové, nebo jak se jmenovali ty, co s nima hráli paradoxové. Situation log updated. Tak, to by bylo. Construction complete. Tak, jste se ani nezapotili, co, chlapi? Ships upgraded. Tak, další lodě upgradeovaný. Pak vás pošlu upgradeovat taky, nebojte se. Fleet engaged. Všechno bude.
a pekárně se upgradeuje, na Auroře se nic zatím neděje. Výzkumy 7 měsíců do Power Plant trojek. Už, aby to tam bylo. A my mohli, hele, máme přes 100 výzkumu, takže na pekárně můžeme upgradeovat, teda ne výzkumu, vlivu, ale můžeme upgradeovat naše centrum. Pekárna, upgrade, planetary capital. A pak budeme moci upgradeovat ještě o jeden level výš a to bude naše imperiální hlavní město. A to samozřejmě budeme strašným velkým způsobem potřebovat. To se mi někdo umřel. Vy vůdci umíráte, tyjo, to je hrůza. A na pekárně mi umřel guvernér. No to mě teda podrž. A planety... tady. A kamíno. Ne, na tom, na Auroře, teda na pekárně neumřel guvernér. Kdo umřel? Vrchní lohr... Já umřel! Ve věku 139 let? Ne! Kdo teda povede moje impérium? Overlord Karla I. OK. To vyšlo. Má hustý název. Overlord. Hostile fleet engaged. Pravda. Někde jsem zapomněl, že máme tak trochu hladomor a přitom jsem jim slíbil, že tam s tím začnu něco dělat. A potřebujeme tady hydroponickou farmu. Tak. To znamená, že tu hydroponickou farmu budeme potřebovat minimálně ještě jednu, aby tady bylo dost jídla pro další to, ale díky za připomenutí. Upnu se teda, jestli náhodou ještě někde mezi tím, jasně, že tady vzniknul hladomor. Jenže tady je ten problém, že ať odstraním odkudkoliv kohokoliv, tak to povede akorát tak k většímu hladomoru. Jediná věc, co bych mohl, je tady upgradeovat to centrum a tím pádem... takže já potřebuji někoho přesunout, někoho méně efektivního. Ale tři bio nebo sociovědy můžu obětovat, abych mohl nakrmit místní obyvatelstvo. Tak. Ano, tohle je zatím neaktivní, ale tak neaktivní to být může na chvilku. Když to deaktivuju, tak se mi aspoň zvedne energie a nebudu mít tady tenhle ten problém. Tak, výborně. Tady se bojuje, tady se upgradeuje. A construction ship a science ship se taky upgradeujou. A tady, jak je to s těma planetama? Kontinentální, svět 17, což by celkem šlo. Tady kontinentální, svět 17, to by taky šlo. Tady situation log updated. Hostile fleet engaged. Nový, je, máme dědice. A zase Fatima, tyjo, ženská. Zajímavý. Z mýho impéria se stává... Construction complete. Hezký matriarchát. Ano, budeme jak Velká Británie. A colony ship, výborně. Takže to bych chtělo, aby se nám upgradeoval už konečně i ta science ship. Kde seš? Tady seš. Už se jdeš konečně upgradeovat. Najdeš. K tomu máš pořád daleko. Tak. Tomu má pořád daleko, ale já se s tím tady musím zabývat. Hele, nemáte ze mě takový strach, že byste přijali vazalizaci? Nevím. Hele, máte tady nějaký Non-Aggression Pact? Pact s těmahle, jo. Sakra, porte. Situation log updated. Jasně. Jsou ve válce proti Gliranům, což znamená proti těmhletěm. To je docela zajímavý. To je zajímavý. A já upřímně doufám... Rivalové prasátek, to jo. A vazali máj...
Nějaký fialový tyhle. Jasně. A jenom... No, já doufám, že si z toho nevyvine nějaké velmi blízké přátelství, protože bych velmi nerad šel do války s nima. Přece jen jsou superior téměř v každém ohledu. To by bylo fakt dost nešťastný. Tak, máme research hotový, powerplanty, můžeme dělat lepší, hele, warp drive 3, powerplant 4 a 5, hezky, pěkně. Tak, powerplanty a potom hned... Situation log updated. Ships upgraded. Ale líbí se mi ten zvuk. Tak, výborně. Tebadoran. Dominion. OK, tak pojďte, ukažte mi, kde jste. Je to nějaký oranžový pravděpodobně. Budou mít tenhle ten kosočtverec. Tady jsou. A tak to je opravdu obrovský impérium teda. Ships upgraded. Lodě upgradovaný. Jo, ale science ship, výborně. Kolik toho tady ještě potřebuješ zničit? Hodně. Šups.